Úvodní povídání. Jsem ráda, že jste tu v Olíném Bostru, protože děti se snažili s paní učitelkou Janou, která to zejména s nimi opravdu všechno dlouhodobě připravovala. Tak se na to hrozně těším. Moc vám poprosím, moc vám poprosím. Všichni jsou šikovní, všichni to umí, ale je vás to nejprve. A můžete stát trošku zvěříme. Takže veškeré takové ty tanečky kolem, jak jste říkali, připomínali kvrstry, aby to všechno prostě klaplo tak, jak je potřeba, tak mějte s námi prostě stupení, držte nám palce a hlavně nám to skejte, protože oni se moc těší a jsou celý nadržení. Thank you.
Stojíme na pošatá, jo?
Thank you.
máme další otečky. Co to máme další otečky? Máme další otečky. To přijete, dáte velikánskou kusu všech, koho tady máte. Ano, Tobíáš, Tobí, pojďte k nám všichni, pojďte. Monika, tady vyrábě Žulínka, Žulomíková, Zajímá, Žulínku, Vatady, Pavlí, a všechny se dostane, nebojte se. Emička, naši škutany. Honzí. Anička. Ahoj. Co máš? Ufaj. Já to synku tátovi. A chtěla bych...